Ahoj, já vás všichni moc zdravím a určitě už jste všichni nedočkaví na moje nákupy z Primarku, takže vám teďka ukážu, co jsem si koupila. Tak, z oblečení jsem si teda vzala jenom jedno tílko a to tady to černý, který stálo 2,30 €. A oblečení, líbilo se mi tam spoustu třeba košil, ale já momentálně asi týden předtím jsem byla na nákupu oblečení a celkem dost jsem si toho teda koupila tady v Česku, takže proto tam jsem se přímo v Primarku už takhle na oblečení nezaměřovala. Potom teda určitě za sebe můžu doporučit kalhotky, protože já už vlastně z Primarku pár takhle věcí z oblasti prádla teda mám. A tak to jsem si tam vybrala takovýhle kalhotky, ty jsou teda moc hezký. A potom jsem si vzala tady tu braletku, jo, jinak ty kalhotky stály 50 €. A tady ta podprsenka byla teda slevněná ze 4 € na 2 € a vypadá moc nádherně, takže z té jsou nadšená. Pak tam měli úplně takhle obyčejný prádlo, takže tady ta bílá podprsenka vyšla na 3 €. A tady tahle tělová taky na 3 € a to teda nebyla žádná akce nebo sleva, ale je to běžná cena. A poslední sada prádla, kterou jsem koupila, je tady tato růžová. A tato sada mě stála taky 3 € a byla teda slevněná z 8 €. Takže to je úplně parádní, že mám za 3 € jak podprsenku, tak kalhotky. Potom teda za 3 € jsem si tam vzala 7 párů ponožek. Obsahují teda 71% bavlny a jsou takhle kotníčkový, já jsem chtěla úplně obyčejný, ale měli tam samozřejmě i spoustu ponožek se vzorem. Potom teda jsem si vzala takovýhle černý silonky, kde jsou 3 kusy, celkem za 4 €. A já vím, že tohle právě neustále doporučovala Nikča z YouTube Shopaholic Nicole. Takže jsem si je vzala na vyzkoušení. Tady ta trojsada tam teda byla, ale potom tam samozřejmě měli spoustu těch silonek a punčocháčů a měli tam i různý na ty dny, nakolik to teda vydrží, takže tam bylo několik stojanů jenom teda s těma punčocháčema. Potom, co jsem si vybrala teda za ukončení studia od ségry v tom Primarku, jsou tady tyhle úplně mega boží papučky s mini a ty jsem si řekla, že prostě musím mít, když jsem je tam viděla. Stály 10 €, jsou úplně mega roztomilý a já celkově právě mini miluju, takže to byla jasná volba. A musím vám říct, že těch papuček tam taky měli úplně milion různý, buď takhle zábavný, a nebo takový ty bačkůrky, takže opravdu zase nepřeberný množství. A potom jsem si koupila ještě boty, konkrétně teda tady tyhle na podzim. A ty mě taky moc zaujaly, stály teda 10 €. A já jsem konečně šťastná, že jsem si vybrala nějaký takovýhle boty, protože tady v Česku, co jsem si zkoušela, tak mi to nikdy moc na noze teda neslušelo a nevypadalo to hezky. A tam konečně jsem si nějaký botky vybrala, takže moc se mi líbí, jsou pohodlný, jsou za 10 € a uvidím, jak moc teda vydrží, ale takhle paráda a určitě až pojedu do Rakouska, tak bych si chtěla koupit i nějaký kozačky, protože tady v tom Primarku zrovna teda neměli moje číslo. Hodně slyším doporučení na tady ty odličovací tamponky, kde jich je teda 120 kusů, je to 100% bavlna a stály 70 €, takže jsem si vzala rovnou 2 balení. A celkově já jsem tam z té kosmetiky byla jako hodně unešená, protože tam měli spoustu druhů, samozřejmě různé rtěnky, řasenky, paletky, nekonečné množství štěců, různé nalepovací řasy. Takže jsem tam byla tak trošku jako Alenka v říši divů. Pak jsem si teda koupila kleštičky na řasy, protože mě kamarádka doporučovala, že ten efekt po kleštičkách je teda takový výraznější, že ty řasy jsou mnohem hezčí. Takže to bude vůbec moje první zkušenost s kleštičkama. Pak jsem si tam vzala tady 12 těchto gumiček, telefonních drátků, ty já nosím úplně nejradši a měli je za 50 €. Pak jsem si do jednoho ucha koupila tady ten šperk perličkový, který teda měli za 1 € a byl zlevněný ze 2 €. Pak jsem si koupila takovouhle peněženku, kterou už teda nutně potřebuju, takže teďka tu svou starou už vyhodím. A ta stála původně 7 € a teďka je teda za 3 €.
Tak a na závěr videa už tady máme jenom takový drobnosti. Zaujalo mě tam tady tohle zrcátko s nápisem teda Berlín za 2 eura, potom krém na ruce s nápisem Berlín za 1,50 €. A pak jsem tam vzala ještě takovouhle svíčku vánoční a ta teda voní moc krásně. A ta stála 1 €. Celkově samozřejmě zase těch svíček a různých tady těch drobností tam měly úplně milion. A já právě když vím, že budu takhle teďka pravidelně jezdit do toho Rakouska, tak jsem nevěděla, kolik všeho tam mám pobrat, protože vím, že se tam teďka budu, že tam teďka budu jezdit častěji. Takže tohle je můj nákup teda z Primarku. Celkově mě to vyšlo na nějakých 1470 korun, takže jsem spokojená. A jediný, co mě teda mrzí, je to, že jsem tam nenašla ty kokosové lupinky v čokoládě. A takže to ti, Klárko, teda závidím, že ty si tam minule koupila a na mě už nějak nezbyly, nebo vůbec nevím, kde jsem je měla vzít, protože jsem je v tom obchodě teda nenašla. Tak to by takhle z mých nákupů bylo úplně všechno. Vy tady tohle video uvidíte jako první a já jsem potom právě poprosila ještě kamarádku, jestli by mi neukázala věci, které koupila ona, takže za dalších pár dnů se můžete těšit na video, kde teda budu ukazovat, co si koupila Tereska. Tak jo, mějte se moc nádherně, děkuju, že jste na to video koukali, budu určitě ráda za jakýkoliv váš komentář, jestli do Primarku rádi jezdíte a co tam třeba nejradši nakupujete. A mějte se báječně. Tak jo, ahoj!